a budeme pokračovat. Takže, kdo tady ještě běháte, posaďte se, místa tady máte dost. Takže minule jsme si tady řekli, že genetika, co se týká pohlavního rozmnožování, taková ta klasická základní genetika, se snaží maximálně symbolizovat geny, pohlavní buňky, vznik zygot a tak dále. Takže to jsou ony mendelistické čtverce, které de facto vyjadřují pohlavní rozmnožování. A já jsem vám říkal, že vy budete muset umět pro zkoušku nejenom používat tady tu symbolickou genetiku tím jednoduchým zápisem mendelistických čtverců, ale budete muset umět ale i ono pohlavní rozmnožování umět popsat po stránce biologické. Takže proto, abychom tady neustále nepovídali jenom o nějakém počítání a tak dále, tak jsme zase trošičku přerušili tu počítací genetiku a minule jsme tady udělali takové propojení vlastně s biologií, s botanikou, se zoologií, co jako absolventi biologicky zaměřené univerzity byste měli umět vysvětlit. A já to považuji docela za důležitý. To znamená vidět, jak organismy se rozmnožují a jak s tím souvisí genetika, jak s tím souvisí tvorba gamet, vznik zygot a tak dále. Si myslím, že určitě je potřeba umět popsat a ukázali jsme si to minule u rostlin a dostali jsme se k rozmnožování živočichů a znova říkám, byla by to ostuda bez ohledu na to, jaký obor studujete, abyste nedokázali, dejme tomu na lidském modelu, vysvětlit, jak vlastně funguje pohlavní rozmnožování a jak s tím má co dočinění do spojitosti meiotické dělení. Takže minule já trošku napojím na to, co jsme si tady řekli. Řekli jsme si, že v podstatě tvorba vajíček u savců, ukazoval jsem to na lidském modelu, je spojena s ještě embryonální stádiem vývoje vlastně té nenarozené samice, potažmo ženy. A říkali jsme si, že někde cca kolem nějakého 4., 5., 6. měsíce dochází k intenzivní tvorbě oogonií, to znamená diploidních buněk, které jsou předurčené k tomu, aby vstoupily následně do meiotického dělení. Takže pořád jsme někde přibližně v té fázi gravidity, když to ukážu někde tady je to ukázané na takovémhle grafu, já to trošičku přeskočím a na tom grafu je ukázáno, kdy vlastně začíná meióza s největší frekvencí. Vidíte, že je to zhruba někde mezi nějakým 5. až 6. měsícem po početí, to znamená tehdy v vytvářejících se nebo už vytvořených vaječnících začínají ony diploidní oogonie vstupovat do meiotického dělení. Takže vstoupí do meiozy 1 a vy víte, že meioza 1 začíná profází 1, to znamená v jádře těch diploidních buněk se začínají spiralizovat chromozomy, chromozomy začínají vytvářet bivalenty a v tuhletu chvíli, kdy se tvoří bivalenty, víte, že v meiozi tato část té profáze 1 se jmenuje diplotené a v té diplotené, nebo v té oblasti diplotené se meioza zastaví. Tomu říkáme, že buňky, které zahájily meiozu, tu meiozu mají zablokovanou, je to první zablokování meioze a říkáme, že ty buňky vstoupily do prvního meiotického bloku. Já to ukážu ještě tady na tom obrázku, co je tady úplně na začátku, který se týká meioze. Takže když se podíváte na to schémátko, tak tady máte nakreslené vlastně ty oogonie, které se nejprve diploidně dělí a jsou diploidní, dělí se samozřejmě mitoticky. A v tu chvíli, kdy se zastaví v té diplotené, říkáme, že se vytvořil takzvaný oocyt prvního řádu. Ten oocyt prvního řádu je pořád diploidní buňka, protože
ještě neproběhla meioza 1. Takže to zablokování, ten první meiotický blok, stopne někde zhruba cca kolem toho 6. měsíce gravidity, de facto vývoj pohlavních buněk té budoucí ženy nebo budoucí samice savců. Platí to obecně. A ten meiotický blok trvá. To znamená, on trvá hodně dlouho. A teď se je důležité uvědomit, kdy dojde k tomu odblokování, kdy ta meioza bude dál pokračovat dál vlastně v té chvíli, kdy ona zastavila. To znamená, zase sami si to můžete nějakým způsobem jaksi porovnat, samozřejmě ne páni, ale dámy, co se s vámi dělo, to znamená zhruba někdy, nedokážu úplně odhadnout, 12. rok přibližně věku, možná dřív, možná později u někoho, ti jedinci ženského pohlaví, to znamená ty dívky, v podstatě začínají být pohlavně zralé a v tu chvíli meioza začíná pokračovat. To znamená, odblokuje se ta meioza v té fázi, kde ona zůstala. Uvědomte si, že v těch oocytech, těch vajíček, které jsou takhle zablokované, zastavené, jsou jich stovky. To znamená, jsou tam stovky vajíček, ale to odblokování není u všech takhle předpřipravených oocytů prvního řádu najednou, ale ty vajíčka se začínají odblokovat postupně. To znamená, tak, jak funguje ten reprodukční cyklus té budoucí ženy nebo dívky, dochází k postupnému odblokování. Čím je to způsobeno? Je to samozřejmě způsobeno hormonálními změnami, je to spojeno s tím, že žena nebo dívka začíná poprvé ovulovat, je to způsobeno tím, že v jejich vaječnících se začíná vytvářet luteizační hormon a milý luteizační hormon dokáže odstranit proteiny, které byly schopny ty vajíčka držet v tom zablokovaném stavu. Ty proteiny, které držely ty vajíčka v zablokovaném stavu, se nazývají oocytové maturační inhibitory. A právě díky tomu lutelučnímu hormonu vlastně tadyhle ten biochemický nebo fyziologický blok přestává fungovat a vajíčka se začínají postupně jaksi zaktivizovávat. Takže v tuhletu chvíli, kdy dojde a dejme tomu, budeme si to vysvětlovat u té dívky, která měla první de facto ovulaci, tak začne pokračovat meioza dál a začne pokračovat tak, že dokončí se nejprve meioza 1. To znamená, meioza 1 se dokončí tak jak to znáte vy z cytogenetiky, že ona diploidní buňka, která byla oocytem prvního řádu, dokončí profázi, to znamená, proběhne tam crossing over, proběhne metafáze, chromozomy se seřadí do ekvatoriální roviny, anafáze a telofáze a výsledkem meiozy 1 jsou dvě buňky, které již mají zredukovaný počet chromozomů. To znamená, po meiozy 1 vznikají dvě haploidní buňky. Já je tady namaluju. Nejdřív namaluju jejich jádra. Takže dvě haploidní jádra, 1N a tadyhle namalujeme druhý jádro. Ty jádra geneticky jsou naprosto stejné, mají zredukovaný počet chromozomů, jsou stejně velké, ale v čem je tam veliký rozdíl? Rozdíl je tam ve velikosti buněk, ve kterých ty jádra se nacházejí. Jedna z těch buněk bude hodně velikánská, bude mít velikánské množství cytoplazmy a druhá z těch buněk bude mrňavá. Mrňavá ne z hlediska jádra, ale z hlediska množství cytoplazmy. Takže já tady nakreslím tuhletu druhou buňku, která v podstatě bude mít skoro nulový obsah cytoplazmy. Takže vzniknou dvě buňky, které budou geneticky, co se týká jádra, naprosto identické, budou haploidní, ale budou se lišit množstvím cytoplazmy. Na tom obrázku, který tady já mám, tak ta velikánská buňka je namalovaná tady žlutě, tohle je ta ohromná buňka a takhle je tady namalovaný její jádro. Ta mrňavá buňka má tady jádro namalovaný černě, je to taky haploidní buňka a je takhle mrňavá. Takže tady těm buňkám se říká, že protože je to už po proběhnutí meiozy 1, tak se říká, že vzniká haploidní oocyt druhého řádu. Takže
Tohle je ten haploidní oocyt druhého řádu, to je ta buňka, která v uvozovkách sežrala všechnu cytoplazmu. A ta mrňavá buňka, která žádnou cytoplazmu nemá, té se říká, že je to takzvané pólové tělísko 1, nebo první pólové tělísko, a nebo tomu pólovému tělísku se také říká polocyt. Takže polocyt s tvrdým i, nebo polární nebo pólové tělísko 1. Takže geneticky ty buňky jsou naprosto identické, ale liší se obsahem cytoplazmy. Tak a vývoj bude pokračovat dál, takže vývoj pokračuje dál, že prostě ty vajíčka, ten oocyt 2 dál dozrává, to znamená, buňka prodělala meiózy 1 a vstupuje do meiózy 2. Takže obě dvě, tady ty haploidní buňky, vstoupí do meiózy 2. Takže to, že vstoupí do meiózy 2, znamená, že opět meióza 2 má ony 4 etapy, profáze, metafáze, anafáze a telofáze. A obě dvě buňky přejdou do profáze 2, metafáze 2. V téhleté chvíli, kdy ty buňky jsou v metafázi 2, dochází k ovulaci. To znamená, v této fázi, kdy oocyt 2 je v metafázi 2, dochází k prasknutí folikulu a oocyt je uvolněný z vaječníku do vejcovodu. Takže v tuhletu chvíli je metafáze 2 a oocyt 2 plus i to první polární tělísko se dostávají z vaječníku do vejcovodu. Takže znáte z fyziologie, tady zase někde bude obrázek, tady bude obrázek to, co znáte, vidíte řez s vaječníkem, tentokrát je to u kočky a tady vidíte, že dochází k postupnému zrání folikulu. Ten folikulus, který se označuje jako Grafův folikulus, praská a jedno vajíčko, když si to ukážeme zase u člověka, jedno vajíčko je vystřeleno ven z vejcovodu, z vaječníku a dostává se do vejcovodu. A v tuhletu chvíli, kdy ten oocyt druhého řádu je v meiózi 2, v metafázi 2, tak říkáme, že nastává druhý meiotický blok. To znamená, dejme tomu, ta naše vymyšlená slečna měla první ovulaci, její oocyt druhého řádu se dostal někam do horní části vejcovodu, je v meiózi 2, v metafázi 2 a v tu chvíli se milá meióza zastaví. Tak a teď budeme to brát logicky, samozřejmě mluvíme o dívce, která zahajuje svůj reprodukční cyklus, takže s naprostou větší pravděpodobností v životě takováhle dívka, jak si se nedostane do kontaktu se spermií, to znamená, vyloučíme to, že by byla nějak znásilněná, zneužitá a tak dále. Budeme to brát tak, jak je to normálně, biologicky, to znamená logicky nebude oplozena, to znamená neprodělá pohlavní styk. A co se bude dít s milým vajíčkem? Milý vajíčko, který se dostalo do metafáze 2, tak milou meiózi nedokončí. To znamená, pokud nedojde ke kontaktu takovéhodle oocytu s spermií, v žádném případě nikdy meiotické dělení dál neproběhne. Skončí v té metafázi 2 a meióza u něj nikdy neproběhne. Takže co z toho vyplývá? Vyplývá z toho to, aby se dokončila meióza, tak jak ji vy znáte, tak je důležité, aby milý oocyt přišel do kontaktu se spermií, a to dokonce tak tvrdě do kontaktu, že spermie musí do toho oocytu proniknout. Dokud spermie nepronikne do oocytu, to znamená, pokud nedojde k oplození, tak meióza nikdy není dokončena. Samozřejmě, že víte, jak na to bude reagovat tělo, to znamená, z folikulu teoreticky by mělo vzniknout žluté tělísko, ale žluté tělísko v případě neoplození nevzniká, žluté tělísko zaniká a dopadne to tak, že tvorba hormonů, které jsou typické pro samičí pohlaví, to znamená progesteron a estrogeny, začíná výrazně klesat a ve finále dojde k tomu, že
neoplozené vajíčko je postupně vstřebané, takže ve vejcovodu se vstřebá a na ten prudký pokles hormonů reaguje děložní sliznice, která se začne odlupovat, uvolňovat a ten proces znáte jako menstruace. Takže takhle dopadne situace, pokud vajíčko oplozené není. A já teď budu pokračovat dál, takže milá slečna dospěje do věku, kdy se rozhodne stát matkou, nebo nerozhodne se stát matkou, ale prostě už jak si bude realizovat pohlavní život, který bude spojený s tím, že jak si do ní může proniknout spermie. To znamená, teď si řekneme dál, co se bude dít, když ta žena dospěje. To znamená, dospěje doopravdy do věku, kdy se rozhodne mít potomka. To znamená, v vejcovodu, v té horní části vejcovodu vajíčko čeká. Víte, že tam čeká nějakých 12 až 24 hodin, to znamená, to je období, kdy to vajíčko může být teoreticky oplozeno a ta část toho vejcovodu, kde to vajíčko čeká na spermii, se jmenuje ampula. Takže ampula s 2 L je část vejcovodu, je to ta nejdelší, nejširší část vejcovodu, kde vajíčko čeká na spermii. Takže to vajíčko tam čeká v metafázi 2 a v metafázi 2 do něj může proniknout spermie. Takže já tady namaluju milou spermii, která tam čeká nebo doběhne, má taky jedno N jádro a v tu chvíli, kdy provede oplození, znamená, že dojde ke splynutí, to znamená splývá spermie s tím oocytem druhého řádu a teoreticky bude moct vzniknout zygota. To znamená, sem se dostane jádro ze spermie, které je haploidní, takže to je jádro, které pochází ze spermie. A průnik spermie nebo splynutí spermie a vajíčka je impuls pro to, aby tady tento oocyt, respektive to jádro toho oocytu, pokračovalo dál ve vývoji. To znamená, milá spermie takzvaně odblokuje nebo odstraní ten druhý meiotický blok a jádro toho oocytu prvního řádu pokračuje dál v té meiozi. To znamená, pokračuje v té meiozi tak, že proběhne metafáze 2, po ní bude následovat anafáze 2 a po ní bude následovat telofáze 2. Takže jinými slovy, dopadne to tak, že milé vajíčko, které má na svém povrchu jednopolové tělísko, dokončí meiozy, bude mít haploidní jádro, takže to je haploidní jádro oocytu, já mu tady napíšu O, současně tam bude haploidní jádro ze spermie, to je 1N, a pokud se dokončí meioza 2, tak samozřejmě meiozou 2 je situace, kdy by tam měly být 4 buňky. Oni tam doopravdy 4 buňky budou, protože po dokončení meioza 2 se vydělí druhé pólové tělísko, takže já mu tady napíšu 1N. Ono bude mít opět pouze cytoplazmu, bude mít pouze jádro, bude mít minimální množství cytoplazmy a současně i druhé pólové tělísko se rozdělí. To znamená, pokud se rozdělí, tak tady bude ještě jedno pólové tělísko. Takže když se na ten obrázek podíváte, takhle vypadá situace vlastně doopravdy, pokud se dokončila meioza 2 a vidíte, že vzniknou 4 haploidní buňky, které pocházejí de facto z toho samičího rodiče. Jeden oocyt s haploidním jádrem, tady má namalovaný jádro oocytu, 3 pólový tělíska, to znamená dohromady jsou to 4 haploidní buňky, to je ta komponenta samičí a současně v tom oocytu už bude proniknuté haploidní jádro, který pochází ze spermie. Ty jádra potom splynou, vznikne zygota, takže ve finále vzniká zygota, která bude dávat vzniku embryu a 3 pólový tělíska. Takže když to shrneme, mluvíme pořád o tom samičím genotypu, tak. Teď. Chci se zeptat, budete RIF v tom testu?
Teorie v testu nebude, ale tohleto, co já tady povídám, tak to je ke zkoušce. Tohleto budete muset umět vysvětlit u zkoušky, tak, jak já vysvětluji tady. Test bude z příkladů, jenomže ty příklady samozřejmě nebudou příklady na oplození, na to příklad prostě neexistuje. Ale teorie k testu bude potřeba, protože ty příklady bez teorie nevypočítáte. Jo, ale vy víte, jak vám to na cvičení říkali, co bude v testu, to vám kolegové všechno povídali, takže určitě v testu nebude příklad na to, abyste počítali příklad na oplození, ani nejde, protože to je ta povídavá část té genetiky, jo? Takže poslouchejte, takže ještě jednou. Takže po skončení meiózy u té samičí části nebo u toho samičího organismu doopravdy vzniknou 4 haploidní buňky. Bude to vlastně ten oocyt druhého řádu, který dokončil meiózu, a 3 haploidní buňky, které se jmenují pólový tělíska. Takže z toho principu, tak jak jste se učili meiózu, že výsledkem meióze, pokud skončí celá meióza, jsou 4 haploidní buňky, tak to platí, ty buňky doopravdy vznikají. Akorát, že jako gameta, tady z těch 4 haploidních buněk se chová pouze tady ten oocyt druhého řádu, který ukončil tu meiózi, a ty 3 pólový tělíska se jako gamety nechovají. To znamená, tady ty 3 pólový tělíska nikdy nesplývají s žádnou spermií a postupně při tom mechanismu vzniku embrya, tak ty pólový tělíska zanikají, tak ty jsou vstřebaný. Takže já, když se vrátím zpátky k tomu obrázku, který tu máte namalovaný, tak takhle to vypadá zase tadyhle tom schématu. Jak to vypadá, když skončí meióza 2, takže vidíte, že doopravdy výsledkem meiózy 2 jsou 4 haploidní buňky, ty jádra tady máte namalovaný. Akorát tenhle ten obrázek není dokonalej, protože tahle ta situace, kdy doopravdy se dokončí meióza, pro ní je nutný, aby ještě tady v té cytoplazmě bylo jádro spermie. Prostě to se tam musí dostat, jinak ta meióza neproběhne. Takže jednou, ještě když to shrnu, takže výsledkem meióze jsou 3 pólový tělíska plus zralý haploidní oocyt druhého řádu, to je ten, který dokončil doopravdy meiózy, a nutný je ale, aby v tom zralém haploidním oocytu druhého řádu bylo přítomno jádro spermie, prostě jinak ta meióza se stopne a nedokončí se a skončí vlastně v tom druhém meiotickém bloku. Takže to je hodně stručně řečená oogeneze. To, že vznikají nějaký folikoly, kde tady k tomu dochází, už jsme si ukazovali. Takže teď si budeme muset ještě ukázat jednu věc, a to jsou spermie. To znamená, já jsem tady říkal, že spermie budou nutné pro to, aby se dokončila vůbec ta samičí meióza. Takže teď něco málo ke spermiím. Takže spermie jsou samčí pohlavní buňky, ty spermie opět prodělávají nějaký cyklus, opět ty buňky nějakým způsobem se jmenují. A co je důležité, jestli jsme si říkali, že během samičí meiózy následují 2 meiotické bloky, tak co se týká samců a spermií, tak žádné zablokování tvorby spermií tam neexistuje. V podstatě ty spermie se tvoří po téměř celý život toho samčího jedince. Opět samozřejmě jejich tvorba je spuštěná pubertou a opět je spuštěná nějakým hormonálním dozráváním. Co je důležité si uvědomit, tady máte namalovaný řez s varletem a ty spermie se začínají vytvářet někde na povrchové části toho varlete. A jak ty spermie budou dozrávat, tak postupně směřují do té středové části, kde se nacházejí kanálky, do kterých ty spermie jsou postupně uvolňované. A teď to zase načasujeme s meiózí a s tím, jak ty vlastně jednotlivé fáze se nazývají. Takže někde na povrchu se nacházejí takzvané epidymální buňky a čemu tam dochází? Jsou to diploidní buňky, někdy si ty buňky označují, že jsou to takzvané zárodečné buňky spermií, jsou to buňky, které jsou diploidní a jsou to buňky, které jsou předurčené proto, aby vstoupily do
meióze. Takže tady máte nakreslené ještě ty zárodečné buňky. Ty buňky se označují jako spermatogonia a jsou diploidní. To znamená, v té fázi, kdy vstupují do meiózy, to znamená, jsou v meiózi 1, kdy se pomalu začínají kondenzovat chromozomy, jak tady vidíme, tak říkáme, že máme diploidní spermatogonia. A ty diploidní spermatogonia, které doopravdy vstoupí do meiózy, které jsou někde v profázi meióze, takže vidíte, že tam máte namalované na tom obrázku chromozomy, které začínají dělat bivalenty a který provádí crossing overy, tak v tuhletu chvíli říkáme, že ty buňky jsou v takzvaném stupni spermatocytů prvního řádu. Ty spermatocyty prvního řádu jsou pořád diploidní, protože jsme na začátku meiózy 1. Ještě nedošlo ukončení meiózy 1, tak ty buňky jsou pořád diploidní. Není tam žádný zablokování, okamžitě po profázi 1 následuje metafáze 1, anafáze 1, telofáze 1 a pokud se meióza 1 ukončí, tak vzniknou z jedné diploidní buňky 2 buňky, které už mají zredukovaný počet chromozomů, jsou haploidní a těm říkáme spermatocyty druhého řádu. Takže spermatocyty druhého řádu jsou buňky, které vznikly meiózy 1, to znamená, jsou 2 spermatocyty prvního řádu a ty 2 spermatocyty druhého řádu jsou naprosto identický, jak z hlediska jádra, mají haploidní jádro, tak jsou identický i z hlediska cytoplazmy. A zcela jistě je tady velikánský rozdíl oproti té samičí meiózy. Oba dva ty spermatocyty druhého řádu jsou rovnocenný, oba dva pokračují ve vývoji a neexistuje nic, jako bylo pólové tělísko u vlastně té samičí meióze, které dál jaksi nedalo základ gametě, tak u těch spermí obě ty buňky budou dávat vzniku gametám, to znamená oba dva spermatocyty druhého řádu budou pokračovat a budou vstupovat do meiózy 2. Takže okamžitě nastupuje meióza 2. Meióza 2 se ukončí a vidíte, že po skončení meiózy 2 vzniknou 4 buňky. To znamená, tak jak to znáte z té učebnicové meiózy, doopravdy ty 4 buňky budou rovnocenný, žádná z nich se nemění v nějakou nefunkční buňku. Všechny ty 4 buňky, kterým se říká spermatidy, protože ještě to nejsou funkční spermie, tak doopravdy budou dávat vzniku spermiím. Takže nedojde tam k žádné redukci typu pólových tělísek. Takže spermatidy, vidíte, že postupně se jaksi posouvají směrem k těm semenným kanálkům, se začínají měnit na spermie, to znamená, spermatidy se musí ještě dokompletovat tak, aby to spermie byla. To znamená to, že se dokompletují, tak to znamená, že za prvé těm spermatidám se musí připojit i onen bičík, který bude velice důležitý pro jejich pohyb. A co bude velice důležité je, že na povrchu vlastně té spermatidy se vytvoří takzvaný akrozomální váček, akrozomální vezikul, který bude velice důležitý pro to, aby ta spermie dokázala splynout s tím vajíčkem, jak jsme si tady namalovali. Takže toto jsou spermie, které jsou uvolňovány do semenných kanálků a de facto téměř po celý život toho samce nebo toho muže ty spermie se vytvářejí. Samozřejmě hovoří se o tom, že ta spermatogeneze asi tak intenzivní není v nějakém senilním věku a tak dále, ale prostě ta možnost vytváření spermií tam pořád existuje. Já ještě se vrátím k jedné věci u té samičí meiózy. Já jsem říkal, že první vajíčko, který je odblokováno tím meiotickým blokem, je přibližně v nějakém tom 11. 12. věku té dívky. A teď, co ještě potřeba si uvědomit, ty vajíčka, které jsou tam v zásobárně, se takhle uvolňují postupně a de facto to uvolňování trvá třeba nějakých 40 nebo i 50 let. To znamená do věku, kdy u té ženy nastane menopauza, když už žádný vajíčka se nebudou uvolňovat, tak de facto ty předpřipravený vajíčka, který se
předpřipravili v nějakým 6. týdnu gravidity. De facto čekají až 40 let a to je třeba to poslední vajíčko, který ta žena vůbec uvolní, to znamená před nástupem do té menopauzy. Takže takhle to příroda nastavila, aby ty vajíčka postupně uvolňovala. Kdežto u těch spermií nic takového není. Tam ta tvorba těch spermií je kontinuální a vyrábějí se v podstatě po celý život. Takže tady je namalovaný ještě to, jak vlastně dochází vlastně k tomu oplození. Takže jinými slovy, proto, aby došlo k oplození, musí dojít k pohlavnímu styku. Spermie se musí dostat, dejme tomu, u savců se musí dostat do reprodukčního traktu samice a milá spermie díky tomu, že má onen bičík, tak je schopna procestovat do vejcovodu a vejcovodem pěkně spermie ne jedna, ale kvantum spermií utíká směrem nahoru, až se dostane někde do té oblasti té ampuly. Ta cesta milé spermie prostě tím vejcovodem nebo těmi vejcovody je strašně důležitá, protože během této cesty spermie takzvaně dozrávají, protože tou cestou těmi vejcovody přicházejí do kontaktu i s různými buněčnými sekrety, které se nacházejí ve vejcovodu. A ten proces, kdy ta spermie dozrává a připravuje se na to, aby mohla provést, se ukázaný na tomhletom obrázku. Tomu se říká, že to je takzvaná kapacitace spermií. Je to strašně důležitý, ty spermie tou kapacitací musí projít, aktivují se během té kapacitace různé enzymy, které v těch spermiích jsou, aktivuje se i milý akrozomální vezikul, který je tady namalovaný. Tady vidíte, že vlastně milá spermie má onen akrozom a ten akrozom je strašně důležitý proto, aby milá spermie dokázala proniknout cytoplazmatickou membránou vajíčka. To znamená, funkční spermie, kromě toho, že musí být pohyblivá, musí mít i aktivní enzymy v tom akrozomálním vezikulu, které jsou velice důležitý pro to, aby narušili onu cytoplazmatickou membránu toho vajíčka. To je namalované tady. Pozor, ten obrázek neukazuje to, že by do jednoho vajíčka se takhle nabouralo několik spermií. Tady to vypadá, jako by se tam nabouraly 4 spermie, ale tak to není. Funguje to tak, že jakmile ta první nejčilejší spermie, která tomu vajíčku doběhla a ta první spermie, která doopravdy nabourala díky akrozomálnímu vezikulu cytoplazmatickou membránu, tak ta po nabourání do toho vajíčka vyšle tomu vajíčku signál a ten signál bude fungovat tak, že změní se struktura té cytoplazmatické membrány a žádná jiná další spermie se do toho vajíčka nedostane. Takže vajíčko má připravený fyziologický biochemický aparát, který zabraňuje takzvané polyspermii. Polyspermie by znamenalo, že do jednoho vajíčka by se dostalo více spermií a to by byl malér. To znamená, dostane se tam jedna jediná spermie a v tu chvíli, kdy ta jedna jediná spermie pronikne dovnitř, to je ten můj obrázek tady, kdy se tam dostalo to vajíčko z té spermie, tak ta cytoplazmatická membrána se v tu chvíli stává už nepřístupná pro ostatní spermie a ty jí znova proniknout už nemůžou. To znamená doopravdy do vlastně toho oocytu druhého řádu se dostává jádro jedné jediné spermie, který potom bude sloužit ke splynutí vlastně s tím jádrem vlastně toho oocytu druhého řádu a povede ke vzniku zygoty. Takže to je oplození jenom velice jednoduše popsaný. Takže akrozomální vezikuly tady vidíte, membrána vajíčka je tady, tohle to je jádro vajíčka, tohle to je jádro spermie, který jenom jedno jediný se tam dostává. A teďkon, já jsem to všechno ukazoval na modelu člověka, protože myslím si, že o sobě byste měli takhle pohlavní rozmnožování dokázat vysvětlit. Takže teď nějaký takový obecný termíny. Co vy víte, kde může dojít k tomu splynutí? Organismy, které jsou evolučně primitivnější. Víte, že existuje nějaká evoluční teorie, která říká, že život vzniknul ve vodě, tak i pohlavní rozmnožování de facto bylo primárně vázané na vodu. A víte, že do dneška existují organismy, kde nedochází ke kopulaci, to znamená,
naprostá většina ryb, naprostá většina obojživelníků. Víte, že jsou to obratlovci, víte, že samice uvolňuje vajíčka do vody, samec uvolňuje spermie do vody a de facto ta voda je tím prostředím, kdy milá spermie díky bičíku dokáže najít vajíčko. To znamená, to jsou ty primitivnější organismy, kde je rozmnožování vázaný na vodu, tak nedochází ke kopulaci a splývání pohlavní buněk dochází mimo tělo samice. Organismy, které jsou víc adaptovaný na život na souši, si vymysleli, nebo nevymysleli, ale evoluce vymyslela strategii kopulace, kdy samec přenese spermie přímo do těla samice a de facto milé vodné prostředí je nahraženo tím de facto vlhkým, nebo jak to říct, prostředím vlastně toho reprodukčního traktu té samice, kdy ta spermie leze vlastně směrem do vejcovodů a dochází tam k splývání. Takže ještě jeden termín, který platí pro všechny organismy, pro všechny živočichy, a to je jev, který se jmenuje anizogamie. Anizogamie znamená, že existuje rozdíl ve velikosti pohlavních buněk. Ten ocit druhého řádu je strašně veliká buňka. Uvádí se, že to je jedna z největších buněk živočichů. Je veliká ne díky tomu svýmu jádru, ale je veliká díky cytoplazmě. To znamená, ten oocyt druhého řádu má strašně velikánské množství cytoplazmy, proto jej činí jednou z největších buněk. Naopak spermie de facto mají cytoplazmy minimum, to znamená, ta hlavička té spermie je v podstatě jádro, který je potažený cytoplazmatickou membránou s minimálním množství cytoplazmy. K čemu tohle to vede? Ta izogamie vede k jedné docela důležité věci v genetice, protože vy víte, že geny se nenacházejí pouze v jádře, když jich je tam většina, ale víte, že geny se nacházejí u živočichů i v semiautonomních organelách a to jsou mitochondrie. To znamená, milý vajíčko, respektive ten oocyt druhého řádu, díky tomu, že má velikánské množství cytoplazmy, tak má v té cytoplazmě i velikánské množství mitochondrií a samozřejmě nese takzvané mitochondriální geny, neboli říká se, že ty mitochondriální geny je takzvaná mimojaderná dědičnost, nebo díky těm mitochondriálním genům se realizuje mimojaderná dědičnost. A naopak spermie, díky tomu, že mají minimum cytoplazmy, tak v podstatě nenesou žádné mitochondrie. Ono to tak úplně pravda není. Oni spermie mitochondrie mají, ale ty mitochondriální spermie se nacházejí nejvíc v oblasti takzvaného krčku té mitochondrie, to znamená někde tadyhle v té oblasti, nebo ty mitochondrie tam plní strašně důležitou roli v tom krčku, protože de facto produkují ATP, energetický základ pro pohyb vlastní mitochondrie, pro pohyb vlastní spermie, pro právě onu vibraci toho bičíku. Ale k čemu dochází? Dochází k tomu, že pokud nějaká mitochondrie, která je spermatického původu, to znamená otcovského původu, se dostane do cytoplazmy toho oplozeného vajíčka, tak milý vajíčko pozná, že tohleto je otcovská mitochondrie a tu mitochondrii, která pochází od otce, zlikviduje. Nemilosrdně ji zlikviduje, to znamená, dojde k lízi milé otcovské mitochondrie. Takže co z toho vyplývá? Díky anizogamii platí jedna věc a to je ta, že mitochondrie, respektive mitochondriální geny, jsou děděny po mateřské linii. To znamená, že všechny naše mitochondrie, které máme ve svých buňkách, jsou mitochondrie, které jsme získali od matky. Otcovu mitochondrii nikdy v sobě nemáme a u genů, které jsou lokalizovány na mitochondrii, platí, že vykazují takzvanou matroklinitu neboli matroklinní dědičnost. Matroklinní znamená, že to je dědičnost po mateřské linii, protože otcovské mitochondrie jsou za prvé ve spermii zastoupeny relativně minimálně a pokud se nějaká otcovská mitochondrie
bakterie dostane do toho oplozujícího se vajíčka, tak milý vajíčko ji okamžitě spacifikuje, zlikviduje ji a mitochondrie, které se předávají dál během zygoty, jsou pouze mateřský mitochondrie. Takže co zase byste měli umět určitě říct nějaké příklady organismů, kde dochází k oplození mimo tělo, vědět, že jsou to organismy, které jsou vázané na vodu, z hlediska evoluce jsou to primitivnější obratlovci, naopak obratlovci, kteří se dokázali adaptovat na souš, pro ně je charakteristické to, že evoluce vymyslela strategii kopulace, oplození v těla samice a vidíte, že tady ten mechanismus se nachází od bezobratlejch až po obratlovce, takže opět propojit nějakou evoluci, adaptaci na život na souši a pohlavní rozmnožování. Takže dobrý, takže řekli jsme si, a zase se vrátíme k milému člověku, že jsme teďkon ve fázi, kdy doopravdy milá žena byla oplozena, to znamená, jsme ve fázi, kdy někde v té oblasti ampuly toho vejcovodu vznikla zygota. Takže zygota je ten oocyt druhého řádu, u kterého se nachází vlastně to oplozující jádro ze spermie. 3 pólový tělíska nás vůbec nezajímají, ty se vstřebají, ty dál absolutně nebudou pokračovat ve vývoji. No a milý oplozený vajíčko neboli zygota se nachází někde v té horní části vejcovodu, a nyní bude milým vejcovodem postupně klesat dolů směrem děloze, protože mluvíme teď o savcích, které jsou placentární, ukazujeme si to u člověka, tak tam milý vejcovod je zakončený dělohou. Takže jestliže tady někde na začátku je vlastně takovýto hrdlo toho vejcovodu, tak milý vejcovod pokračuje dál a vejcovod končí někde v oblasti, kde se nachází děloha. Takže zygota bude nyní postupně klesat vejcovodem směrem k děloze, ale ona neklesá tak, že by se s ní nic nedělo. Zygota je první diploidní buňka nově vznikajícího jedince. To znamená, během toho klesání, během té cesty tím vejcovodem, zygota se začne dělit. Protože zygota je diploidní a víte, že pro diploidní buňky je charakteristická mitóza, takže zygota se začne mitoticky dělit. Víte, že mitóza je dělení, které neovlivňuje počet chromozomů. To znamená, jestliže zygota měla u člověka již 23 plus 23, to je 46 chromozomů, tak všechny ostatní buňky, které z milé zygoty budou mitózou vznikat, budou mít pořád 46 chromozomů, počet chromozomů se nebude měnit a zygota se začne dělit. Prodělá první dělení, vzniknou z ní 2 buňky. Prodělá druhý dělení, vzniknou z ní 4 buňky, třetí dělení, vznikne z ní 8 buněk. Abyste si udělali představu, zhruba ta 8buněčný stádium toho nového jedince je zhruba nějaký druhý den po oplození, takže do druhého dne po oplození přibližně se nachází embryo, protože doopravdy ten vícebuněčný útvar už můžeme označovat embryo, se nachází ve stádiu 8 buněk. Těm buňkám, z kterých je embryo tvořeno, se říká, že jsou to takzvané blastoméry. Takže blastoméry jsou buňky, které vznikají mitotickým dělením zygoty. Jinak embryologové tomu mitotickému dělení říkají, že to je takzvané rýhování. Takže dochází k rýhování zygoty nebo rýhování toho embrya. A co se týká těch blastomér, tak proto počáteční embryonální stádium je charakteristické to, že tím opakovaným rýhováním, tou opakovanou mitózou se velikost buněk zmenšuje. To znamená, jestliže oocyt druhého řádu byla velikánská buňka, tak tím rýhováním ty buňky nerostou a zmenšuje se jejich velikost. Takže ty blastoméry postupně zmenšují svoji velikost.
No a co je důležité si uvědomit? Zase si to ukazujeme u člověka. Těch 8 blastomér je situace, kdy ty buňky jsou absolutně nediferencované, nejsou specifikované, nejsou specializované, ty buňky jsou naprosto rovnocenné. A v téhleté fázi toho raného embrya, pokud by se stalo, že některá z těch blastomér, dejme tomu na té úrovni těch 8 nebo 16 buněk, prostě z nějakých důvodů zanikne, tak se nic neděje. Nahradí ji i ty ostatní buňky, které v tom raném embryu jsou. To, že ty buňky jsou absolutně nespecifické, nespecializované, nediferencované, tak tomu říkáme, že v téhleté fázi 8buněčného embrya ty buňky vykazují jev, který se označuje jako totipotence. Takže říkáme, že v tom 8buněčném stádiu toho embryonálního vývoje ty buňky jsou totipotentní, takže když si představíte nějaký takovejhle 8buněčný útvar, který jsem tady takhle namaloval, tak říkáme, že ty buňky jsou totipotentní. Neboli vykazují totipotenci. Takže ta totipotence znamená, že ani jedna z těch buněk není ještě specializovaná a každá z těch buněk de facto může být teoreticky základem nového jedince. Co se může stát? Zase si to ukazujeme u člověka. Pokud tadyhle v té fázi 8buněčného embrya to embryo se náhodou rozdělí na 2 menší embrya o třeba velikosti 4 buněk, pokud se rozpadne 2 4buněční embrya, k tomu může dojít a může nastat situace, že obě 2 ty 4buněční embrya budou vitální, budou pokračovat dál ve vývoji, to znamená, ty 4 buňky se zase budou mitoticky dál a dál dělit. Takovýhle jev také může nastat a takovýhle jev znáte u člověka jako příčina takzvaných monozygotických dvojčat. Takže monozygotická dvojčata nebo jednovaječná dvojčata doopravdy vznikla z jedné jediné zygoty, to znamená vznikla z jednoho oocytu plus jedné spermie. Vznikla jedna zygota, ta se rozrýhovala do nějakého 8buněčného embrya a milý 8buněčný embryo se rozpadlo na 2 menší embrya a obě 2 embrya díky tomu, že takovéhle buňky jsou totipotentní, tak vykazují schopnost dál se vyvíjet a vytvoří se 2 embrya, která budou geneticky naprosto identická. To znamená, ta jednovaječná dvojčata, neboli správně monozygotická dvojčata, se také někdy označují, že jsou to identická dvojčata a identická znamená, že mají naprosto stejný genom, to znamená, mají stejnou genetickou výbavu. Někdy se také říká, že ten proces, kdy to 8buněčný embryo se rozpadlo, že to je takzvaný vznik klonů. Takže ty 2 dvojčata jsou klony, takže je to doopravdy termín, který se proto používá. Ve finále vzniknou 2 naprosto identický rodiče. Možná, že v zoologii jste si říkali, že existují i druhy savců, pro který takovýhle rozpad embryí na více menších embryí, které dál pokračují ve vývoji, že je vlastně zoologická věc, která je pro ně typická. Třeba pro pásovce. U pásovců existuje jev, který se jmenuje polyembryonie a doopravdy všichni sourozenci u pásovců, který se narodí, pocházejí vlastně z takovéhohle rozpadlého embrya na několik dílčích embryí, proto všichni sourozenci u těch pásovců jsou klony, jsou identický, stejný genotyp mají a samozřejmě jsou stejného pohlaví. Logicky platí to i pro ta monozygotická dvojčata u člověka, která musí být stejného pohlaví, to znamená buď jednoho nebo druhého pohlaví. Tak a teď jsme ve fázi, kdy vajíčko pořád je někde na té cestě ve vejcovodu. Budeme brát tu nejběžnější situaci, to znamená, nedošlo ke vzniku jednovaječných dvojčat, bude to jedno dítě a vajíčko se rýhuje, vytvoří takovýhle
kulatý útvar, který je podobný plodu moruši, proto se také označuje jako morula. Ten kulatý útvar nemá žádnou dutinu. Ty jednotlivý blastoméry jsou nalepený na sobě a pořád nevytváří žádnou dutinu. Takže takovýhle útvar, který se označuje jako morula, je zhruba nějaký 3. a 4. den po oplození u člověka. A pořád v tu chvíli milá morula je ve vejcovodu, pořád se ještě nedostala k děloze, takže pořád nejsme v děloze, pořád jsme ve vejcovodu. K čemu dochází dál? V téhletý struktuře, která je tvořena asi nějakými 32 buňkami, se najednou v tom útvaru začíná vytvářet dutina. Takže už to není plná koule, ale je to koule, která má buňky umístěné pouze na obvodu a má dutou střední část, která je naplněna kapalinou. Tomu říkáme, že se vytvořila takzvaná blastula. Takhle vypadá blastula, to znamená, je to dutá koule, která má uvnitř dutinu, která se jmenuje blastocel, a v téhleté fázi blastuly dochází k vytvoření vlastně těch buněk, které ji jakoby lemují nebo obklopují. Tak tady jsou namalované ty buňky, že jsou v jedné vrstvě, ale tyto buňky v té jedné vrstvě se začnou dělit. A milá blastula na konci vlastně té fázy vývoje blastuly je tvořena 2 vrstvama buněk. Takže je to kulovitý útvar a ta finální blastula, když ji tu takhle namalujeme, tak ona bude mít onu dutinu. A tady kolem dokola ta obvodová část je tvořena 2 vrstvami buněk. Takže jsou to dvouvrstevný útvar. Někdy se taky říká, že to je jako 2 vrstvy buněk, které jsou kolem sebe. A ty vrstvičky buněk, ty blastuly, se nějakým způsobem pojmenovávají. Ta vnější vrstva těch buněk, která je na povrchu, se označuje jako trofoblast. A ta vnitřní vrstva se označuje jako embryoblast. Takže vznik trofoblastu a embryoblastu. Takže takovýhle útvar, když tady je to namalovaný takhle, tady vidíte, že je ten trofoblast. Tady to je ještě označený jako protoblast, ale je to v podstatě trofoblast. Uvnitř je embryoblast. Takže takovýhle útvar, pokud jej bude charakterizovat nějaký lidský embryolog, tak řekne, že je to útvar, který se označuje jako blastocysta. Takže blastocysta je ona blastula, která je tvořena 2 vrstvama buněk a dutinou. Na povrchu je trofoblast a uvnitř je takzvaný embryoblast. A v tuhletu chvíli dochází k tomu, že jsme zhruba někdy na nějakým 5., 6. dnu u člověka po oplození. A v tuhletu chvíli dochází k tomu, že milá blastocysta dorazila do dělohy a začíná docházet k velice důležitému kroku, a to je takzvaná nidace. Takže blastocysta niduje do dělohy, to znamená, už opustila vejcovod, dostává se do dělohy. Děloha má na svém povrchu vrstvu buněk, která je schopna takovouhle blastocystu přijmout. Tomu slovíčko nidace se říká také někdy, že dochází k jejímu uhnízdění, takže uhnízdí se. A teď se začne něco vytvářet. Něco se začne vytvářet z milého protoblastu neboli trofoblastu. To znamená, ten trofoblast se začne měnit v placentu, která bude zajišťovat komunikaci mezi matkou a vyvíjejícím se embryem. To znamená, bude zajišťovat komunikaci, výměnu látek, přísun živin a tak dále.
a z embryoblastu se začne vyvíjet vlastní embryo. Takže pokud dopadne všechno dobře, tak ta nidace je ukončena někdy kolem nějakého 14. dne, zhruba po oplození, kdy se říká, že blastocysta je plně vnořená do buněk vlastně do buněk té dělohy. Začíná se vytvářet placenta a začíná se vyvíjet embryo. Embryo se začíná vyvíjet nejdříve jako útvar, který je tvořen 2 listy a postupně dochází k takzvané gastrulaci a u embrya se začínají vytvářet potom útvary, které budou odpovídat 3 listům nebo dejme tomu, obratlovců, včetně člověka, budou vznikat 3 listý embrya. Takže tady máte to nakreslené ještě jednou, tady je namalovaná ta blastocysta, takže vidíte, že na povrchu se nachází trofoblast, uvnitř se nachází embryoblast a tady vidíte ve finále, jak ta nidace funguje, kdy milý trofoblast se vnořuje do sliznice dělohy a začíná vytvářet základy placenty, takže trofoblast, embryoblast a děložní sliznice. Víte, že pokud, dejme tomu, u člověka nebo u placentárních savců embryonální vývoj je ukončený porodem, tak víte, že první etapou porodu je porození vlastně toho plodu, druhou etapou je vyloučení placenty. To znamená, placenta je geneticky tvořená buňkami toho embrya. Nejsou to buňky matky, ale jsou to buňky embrya, které po ukončení té gravidity jsou uvolněny z té děložní sliznice a dojde uvolnění placenty. No a milý embryo se začne vyvíjet, to znamená, u embrya dochází takzvané gastrulaci a začínají se vytvářet zárodečné listy. Nejprve jsou to 2 zárodečné listy, ektoderm a entoderm a co se týká, dejme tomu, obratlovců, tak u nich se zakládá i 3. zárodečný list a to je mezoderm. Tak a tím už bychom se dostali někam úplně do fyziologie, ale ne úplně do genetiky, takže já si myslím, že ty genetické věci jsme nějakým způsobem dali dohromady, abyste viděli, že něco jiného je schéma meiózy, tak jak se učí meióze v cytogenetice. A druhá věc, napojit meiózy na embryogenezi, nebo respektive na gametogenezi a co dál se potom děje s tím embryem. Takže co teď byste měli vědět? Takže jak je to se živočichama, opět takový zopakování. Takže slovíčko embryo už víte, co je. Embryologové někdy rozlišují embryo a plod. Plod se dost často používá vlastně pro dokonalejší starší embryo a termín plod se obvykle používá pro takové embryo, u kterého jsou už založeny všechny orgány, které jsou typické potom pro dospělého jedince. Tak co dál víte? Víte, že pokud se jedná o organismy živočichy, které jsou živorodí, tak vývoj embrya probíhá v těle matky, dejme tomu placentární savci, ale existují i vejcorodí živočichové, který žádnou placentu a dělohu nemají, to znamená, tam vajíčko dál probíhá, nebo ten vývoj probíhá mimo tělo matky a mluvíme o vejcorodých živočiších. Takže embryo, víte, že to embryo má nějaké obaly a tak dále. Tohle to všechno znáte z fyziologie. Ale já se podívám vlastně dál, co tady ještě máme k tomu. Plod jsme si řekli, co je. No a teď tady bude pár takových obrázků, aby jsme to nějak napojili, protože řada z vás jste studenti zájmových chovů a víte, že jeden takovej, nevím jestli dneska, ale kdysi dost oblíbený druh takové terarijní nebo akvarijní žáby. Byla žába, která se jmenuje drápatka vodní, která se chová i v albinotické formě. A ta drápatka vodní se jaksi začala chovat proto, že to byl takový docela dobrý model pro embryogenezi, pro pozorování embryogeneze. Tak tady bude pár fotek z elektronového mikroskopu, abyste doopravdy viděli, co to znamená, že zygota se rýhuje. Vidíte, že toto je zygota, která je rozrýhovaná do 4 buněk. Vidíte tady 4 buňky, které doopravdy
doopravdy krásně se jaksi oddělují a vidíte, že ty blastoméry, které jsou pořád velikánské buňky, se postupně budou zmenšovat. Takže když říkáme, že zygota prodělává mitózu, tak můžeme také říct, že prodělává takzvané rýhování. Tady uvidíte, jak to vypadá vlastně na tom, jak ta milá zygota se začne rýhovat a jak vzniká morula. To je ta plná koule, plná jednotlivých buněk, nemá ještě žádnou dutinu. A to, že se tomu říká rýhování, vidíte krásně tady na tom zvětšeném obrázku, kdy vidíte, že doopravdy na povrchu těch oddělujících se buněk vzniká zářez, který odškrtí ty dvě buňky od sebe. Ten zářez vzniká díky tomu, že se tam vytváří takzvaný kontraktilní prstenec, o tom jste slyšeli už v cytogenetice, který vlastně ty buňky zaškrtí a oddělí ty jednotlivé buňky, které tam vidět jsou. Takže takhle vzniká, takhle probíhá rýhování. No a potom tady máte na dalších fotkách, jak pak ve finále vypadá to embryo. Takže teď, co je důležité si ještě uvědomit? Důležité je si uvědomit, že u toho embrya bude docházet postupně k diferenciaci buněk. My jsme si říkali, že na začátku, dejme tomu v té fázi 8 buněk, ty buňky jsou plně totipotentní, to znamená, teoreticky jsou nahraditelné. Postupně svoji totipotenci ztrácí a říkáme, že ty buňky jsou takzvaně pluripotentní, takže pluripotence. Ale co je důležité vědět, to embryo, a zase si to budeme ukazovat třeba na embryu lidském, to embryo se začíná postupně diferencovat. Tady máte nakreslený nějaké embryo, dejme tomu, není to lidské embryo, ale je to embryo kuřete, ale je to stejně obratlovec jako člověk. A vidíte, že to embryo už má v sobě de facto jednotlivé takové články, které odpovídají de facto obratlům, které budou potom součástí páteře. Těm jednotlivým částem se říká, že jsou to takzvané somnity. A to embryo se začne diferencovat tak, že na tom embryu se začne vytvářet na jednom pólu ta hlavičková část, kterou vidíte tady, a na druhém pólu se začíná vytvářet ocásek. Ten ocásek už je u toho kuřete samozřejmě strašně redukovaný, ale každopádně to embryo se začíná diferencovat vlastně v té orientaci hlava ocásek. A to, že to embryo se začne diferencovat, za to může celá řada genů, které se začínají postupně zapínat. Ty geny se označují zkratkou, že jsou to takzvané Hox geny. A ty Hox geny neboli homeotické selekční geny jsou zodpovědné za to, že milé embryo se podle nějakého programu začíná diferencovat v té ose od hlavičky po vlastně ten zadeček nebo po tu kaudální ocáskovou část. Ty geny, které jsou důležité za správnou diferenciaci toho embrya během vlastně té embryonální fáze vývoje, jsou strašně důležitý a tadyhle na tom obrázku vidíte, jak to dopadne, když takovéhle geny, které by měly správně rozdiferencovat to embryo a toho nového jedince, nebudou dobře fungovat. Není to u obratlovce, ale je to u drozofily, o té laboratorní banánové mušky a vidíte, že chudák, tahle ta drozofila, u ní blbě zafungovaly geny, které měly dát vzniku nějakých tykadýlek a místo tykadýlek jí na té hlavičce vyrost ještě jeden pár nožiček. U téhleté druhé drozofily vlastně tady se měly diferencovat pouze jeden pár křídel a druhý pár křídel bude zakrnělý. Ale vidíte, že jsou tam dva páry křídel. Takže to jsou takzvané Hox geny, které doopravdy rozhodují o tom, jak to embryo bude se správně diferencovat a ty geny se zapínají v určitém pořadí prostě po té hlavo-ocáskové ose vznikajícího se embrya. To, že ty Hox geny nemusí správně fungovat, není jenom třeba u té drozofily, ale takhle uvidíte, jak vlastně ty Hox geny budou blbě fungovat i u nějakých obratlovců. Tady zase máte nakreslený embrya živočichů, který prostě mají to tělo rozdělené od té hlavové části k té ocáskové. A takhle to dopadne u myší, u kterých ty Hox geny budou blbě fungovat. Vidíte, že třeba tady špatně fungovaly geny, které měly rozhodovat o tvorbě ocásku a
těch zadních končetin a zadní končetiny vůbec nevznikly. Tady vidíte, že té myši třeba chybí krční páteř, to znamená geny, které měly rozhodovat o krční páteři, vůbec funkční nebyly. Takže takzvané Hox geny jsou velice důležité pro diferenciaci organismů. Tak a zase to napojíme na biologii, takže vy víte, že jaksi embryonální vývoj končí porodem nebo vylíhnutím. Ze zoologie víte, že existují organismy, které mají takzvaný přímý postembryonální vývoj. Přímý postembryonální vývoj znamená, že porodem nebo vylíhnutím se narodí potomek, který de facto má všechny orgány, jako má dospělý jedinec. Vypadá v podstatě jako miniaturita toho dospělého jedince. A další jeho vývoj je založený pouze na růstu. Ten nerovnoměrný růst znamená to, když se narodí mimino, tak má relativně velikánskou hlavu a malý tělíčko. A nerovnoměrný růst znamená, že vývojem toho dítěte se ty proporce potom upraví. To, že i ten přímý postembryonální vývoj je založený na tom, že vlastně tím porodem se narodí jedinec, který je různě vyvinutý. Tak když vidíte malinkou želvu, tak ta v podstatě vypadá jak dospělá želva. Když to porovnáte s kotětem, tak to je slepý, hluchý a tak dále. A když byste to porovnali třeba s malým klokanem, tak víte, že živočichové, kteří nejsou placentární, to znamená vačnaci, to embryo porodí jenom velice málo vyvinuté. Takže, ale pořád je to přímý postembryonální vývoj, protože v podstatě ten růst je založený pouze na tom jinak intenzivním vývoji a růstu jednotlivých částí těla. Co se týká nepřímého postembryonálního vývoje, tak existují i živočichové, který mají nepřímý postembryonální vývoj, který je typický pro celou řadu druhů hmyzu. Tady vidíte třeba svižníka, ta samice klade vajíčko, ale z vajíčka se nevylíhne jedinec dospělý, ale vylíhne se larva, která vypadá úplně jinak než dospělý jedinec. Ta larva prodělá takzvaný larvální vývoj. U těch brouků ta larva se zakuklí, projde stádiem kukly a teprve z kukly se vylíhne imágo neboli dospělý jedinec. Takže to je nepřímý postembryonální vývoj, který je typický pro celou řadu třeba hmyzu, ale je potřeba si uvědomit, že nepřímý postembryonální vývoj je typický také pro některé obojživelníky, jako jsou žáby. To znamená, z oplozeného vajíčka žáby se v naprosté většině případů nevylíhne malá žabička, ale vylíhne se takzvaný pulec. A pulec je právě larvální stádium žáby. Ten pulec prodělá rodozměnu, vyrostou mu nožičky, ztratí žábry, vytvoří se mu plíce, odpadne mu ocásek a teprve tehdy, až dokončí rodozměnu, z toho vznikne de facto jedinec, který tou anatomií odpovídá skutečné žábě. Tak a když ještě o tom mluvíme vůbec tady o těch věcech jako reprodukce, tak abychom se dostali do nějaké modernější genetiky nebo abychom se dostali do takzvaných biotechnologií, tak já to ukazuju nejprve u živočichů. Samozřejmě u živočichů to bylo primárně, protože ty živočichové fungovaly jako modely a fungovaly modely třeba pro praktickou věc, která se jmenuje řízená reprodukce hospodářských zvířat. Co to je? Představte si, že budete mít třeba krávu nebo klisnu, o který víte, že ona za život je schopna odchovat, porodit nějaký omezený počet potomků, telat nebo hříbat. Ale vajíček, který má předpřipravených, vyrobených, je 100krát nebo několik setkrát víc, než ona je schopna porodit mláďat. Ta řízená reprodukce znamená, že jedinci samičího pohlaví jsou donuceni k takzvané hyperovulaci. To znamená, začnou ovulovat velikánské množství vajíček a ve uvozovkách zkumavce je provedeno takzvaná in vitro fertilizace, oplození. A dokonce milý embryo člověk dokáže v in vitro prostředí donutit k tomu, aby se rýhovalo do té fáze, kdy je vhodné jej dopravit do dělohy, třeba náhradní matky, a provádí se takzvaný embryotransfer.
Takže to jsou takzvané embryotransfery, které se obvykle provádějí tak, že ve fázi nějakých 4 až 6 blastocel je do náhradní matky nechirurgicky vpraveno takovéhle embryo a ta matka samozřejmě musí být hormonálně připravena, dojde k nidaci a náhradní matka porodí tele nějaké geneticky kvalitní krávy, která by tolik telat za život nemohla odchovat. Samozřejmě, pokud toto funguje u zvířat, tak dostáváme se k člověku. Samozřejmě nemluvím teď o nějaké cílené produkci, ale řešení problematiky, kterou znáte, a to je problematika neplodnosti, která asi je čím dál tím víc aktuální. Neustále slyšíte o tom, že neustále vzrůstá počet takzvaných dětí, které se narodily ze skumavky. A ten mechanismus je velice podobný. Podobný je založený tak, že ona matka, která má problémy s početím, je opět hormonálně připravena tak, aby u ní došlo k takzvané superovulaci. Ona začne ovulovat velké množství vajíček, ty vajíčka jsou odebrána a provede se oplození. Já říkám oplození ve zkumavce, zase pro vás teď, ty oplození ve zkumavce můžou být provedeny dvojím způsobem. Buď to doopravdy potenciální otec dá k dispozici spermie a pouze vzniku zygoty nedojde k vejcovodu, ale dojde v nějaké zkumavce, v nějakém kultivačním médiu. Existuje ale ještě takový jaksi drastičtější mechanismus, já říkám drastičtější, protože člověk určí nejenom, který vajíčko bude oplozený, ale vybere i spermii, který pro to oplození provede. A ta technika vypadá tak, jak vidíte na tom obrázku. Tohle je vlastně ten oocyt prvního stupně ještě s nedokončenou meiózou. Tohle, co vidíte, je tenká kapilára, to znamená tenká zkumavka a pěkně pod takovýmhle mikromanipulátorem se milá spermie tadyhletou kapilárou do toho vajíčka vpíchne. To znamená, člověk bude vybírat jak vajíčko, tak vybere i spermii, která dá vznik novému jedinci. A samozřejmě, stejně jako to bylo u těch modelových zvířat, takovéhle oplozené vajíčko se začne rýhovat, takže tady vidíte zygotu, tady jsou ty dvě jádra, jádro otce, jádro matky, ty pólový tělíska jsou tady někde na povrchu. A ve fázi nějaké moruly a ve fázi vlastně té blastocysty je potom to embryo opět nechirurgicky transportováno dělohy té matky a matka zrealizuje potom to ostatní, to znamená ten vývoj toho embrya. Takže opět, když to napojíme na něco praktického, to znamená, člověk dneska ví, jak funguje rozmnožování a dokáže zrealizovat de facto to rozmnožování i mimo tělo té matky. Takže to bylo něco, co jsme si řekli o rozmnožování. Myslím si, že to je důležité vědět, abyste věděli, že současná genetika není jenom nějaký počítání, že to nejsou jenom čtverce, ale že genetika je taky biologie a že prostě to, co jste se naučili, že v mendelismu napíšeme nějakým schémátkem do čtverečku a řekneme, tady nám vzniknou zygoty a to budou milí děti a mláďata. Takže v přírodě to je mnohem složitější a že vlastně k tomu je i docela dobrý a určitě to po vás budu chtít, abyste propojili biologii a genetiku. A budeme pokračovat ještě chvíli dál. Budeme pokračovat dál tím, protože mluvíme tady pořád o rozmnožování. Takže zase nebudeme teď v této části té přednášky nic počítat, ale budeme pokračovat zase v biologii. A řekneme si jednu důležitou věc, protože tady, když se podíváte na ten obrázek, tak tady vidíte rodičovský pár papoušků. Ty papoušky se jmenují Eclectus, i česky se totiž jmenují Eclectus a je na ně typické to, že podle vzhledu dokážeme odlišit samečka od samičky. Ten jev znáte ze zoologie, že to je takzvaný pohlavní dimorfismus, neboli pohlavní dvoutvárnost, kdy na základě fenotypu, to znamená barvy peří a barvy zobáku, poznáme, kdo je samec. Samec je tady zajímavý, že není ten červeno-modře zbarvený, ale sameček je ten zelený a ta červeno-modrá je samice.
A proč já tady to povídám? Protože vzpomeňte si, když jsme si povídali o rozmnožování, tak já jsem pořád říkal, skřížíme samečka, samičku. Teď jsme měli pohlavní rozmnožování, samec, samice, žena, muž a tak dále. Tak musíme si říct jednu věc, že v důsledku evoluce muselo dojít k tomu, že u organismů se museli vyvinout pohlaví. Lépe řečeno, představa je taková, že první organismy, bez ohledu na to, jestli to byly živočichové nebo rostliny, neměly diferencované samčí a samičí pohlaví. Nebyl tam samec, nebyla tam samice. Oni takovéhle organismy existují i do dneška některý, ale postupně evolucí docházelo k rozlišení organismů tak, že mají jedince samčího a samičího pohlaví. A opět s tím bude hodně souviset genetika. A zase myslím si, že měli byste i vědět, jak to s tím pohlavím je a jakým způsobem vůbec je geneticky určený, že jeden jedinec je samice a druhý jedinec je samec. Takže vrátíme se zase do biologie, botaniky, zoologie a co víte? Víte, že existují organismy, který označujeme jako gonochoristy a organismy, který označujeme jako hermafrodity. Když nějaký biologický druh, bude to jedno, jestli to bude rostlina nebo živočich, označíme jako gonochorista, tak gonochoristé jsou takové druhy, kde existují od sebe oddělení samci a samice jako dva jedinci. To znamená, když řekneme, člověk je gonochorista, určitě jo, protože existuje tady samec, který umí vyrábět jenom spermie, neumí vytvářet žádný jiný typ pohlavních buněk. A existuje tady samice, protože samice umí vyrábět jenom vajíčka a jiný typ pohlavních buněk nemůže vytvářet. A nový jedinec vznikne pouze tehdy, když splyne vajíčko ze spermí. U živočichů je to jasný, naprostá většina živočichů jsou gonochoristé. Když řekneme, že nějaký jedinec je hermafrodit, tak hermafrodit je jedinec, který v rámci jednoho jedince umí vyrábět oba dva typy pohlavních buněk. To znamená, jeden jedinec vytváří jak samčí, tak samičí pohlavní buňky. Ale je to v rámci jednoho jedince, takže to jsou takzvaný hermafroditi. Co se týká rostlin, u rostlin naprostá většina botanických druhů je můžeme označit jako hermafrodity. Botanici hermafroditní kytky označují jako rostliny jednodomé. Jednodomé znamená, že všechno mají v jednom uvozovkách domečku v jedné rostlině. To znamená, jedna rostlina umí vytvářet samčí i samičí pohlavní buňky. Takže to jsou jednodomé neboli hermafroditické rostliny. Rostliny, které jsou dvoudomé, jsou gonochoristé. Co se týká živočichů, u živočichů naprostá většina druhů jsou gonochoristé, to znamená mají oddělené pohlaví, samce a samice, ale budou existovat výjimky, budou existovat i živočichové, kteří jsou hermafroditi. Takže když se podíváme na rostliny, které jsou gonochoristické nebo dvoudomé, taky je znáte, kromě konopí setýho indického, kde je samčí, samičí rostlina. Typické dvoudomé rostliny z těch zemědělských plodin je třeba chmel, kdy na chmelnici se pěstují samičí rostliny. Dvoudomý je třeba rakytník, dvoudomá je třeba kopřiva, dvoudomá je vrbajíva, dvoudomé je třeba kivy, actinidia, to, co si kupujete, ty zelený chlupatý, tak opět u nich existují rostliny samičí a rostliny samčí. To znamená, pokud takovýhle gonochoristický neboli dvoudomý druh se má rozmnožovat, potřebujete jednu rostlinu samičí, jednu rostlinu samičí a prostě ty rostliny se musí křížit mezi sebou. Prostě neumí vytvářet oba dva druhy pohlavních buněk v rámci jedné rostliny. Co se týká živočichů, já jsem říkal, že u živočichů existuje výjimka, a to jsou hermafroditi. A ty hermafrodity taky znáte ze zoologie. Víte, že řada druhů měkýšů, někteří plži, někteří
plzáci, slimáci jsou hermafroditi. To znamená, když se podíváte na normálního šneka, hlemýždě zahradního, které je typické hermafrodit, tak to znamená, že v rámci jednoho jedince naleznete oba dva typy gonád, oba dva typy pohlavních žláz. To znamená, naleznete tam varlata funkční, které jsou schopny vytvářet spermie, ale naleznete tam i vajíčka, které produkují vaječníky. Takže v rámci jednoho jedince existují oba dva typy pohlavních buněk a umí jeden jedinec vytvářet oba dva typy pohlavních buněk, jak vajíčka, tak spermie. Ale pozor, neznamená to, že milej šnek, který umí vytvářet spermie jak vajíčka, by zvládnul takzvaný samooplození. To tak není. Sice jsou to hermafroditi, ale pro vlastně to pohlavní rozmnožování jsou obvykle potřeba dva jedinci. Akorát jeden si bude hrát na maminku, druhý si bude hrát na tatínka. Jeden bude produkovat spermie, druhý bude produkovat vajíčka. To znamená, tu schopnost mají oba dva, ale dokáží obvykle v tom pohlavním aktu, v tom jednom kroku rozmnožování, jeden funguje jako otec, druhý funguje jako matka. Co se týká dalších hermafroditů, když se podíváte na tom obrázku, tak kromě některých žížal, tady máte škrkavky. Ono kromě škrkavek to bude ještě celá řada endoparazitů, kteří jsou rovněž hermafroditi. A teď si, když se nad tím zamyslíte, ta škrkavka žije někde v nějakém trávicím traktu, umí se rozmnožovat jedině pohlavně a teď si představte, jaká by byla úspěšnost toho pohlavního rozmnožování, kdyby to nebyl hermafrodit, to znamená, kdyby čekala na to, že v jednom střevu se současně potká sameček a samička. Ta pravděpodobnost je poměrně malá. Když to bude hermafrodit, tak v podstatě stačí, aby tam byly dvě škrkavky. Jedna se bude chovat jako otec, druhá jako matka a rozmnožování proběhne. Totéž u těch šneků. Když si představíte, že šnek se pohybuje strašně pomalu a pravděpodobnost, že bude cíleně vyhledávat sameček, samičku nebo obráceně, je strašně malá. Takže v podstatě stačí, aby se potkali dva pomalu lezoucí šneci a pěkně si to spolu rozdali, jeden jako samička a druhý jako sameček. A díky tomu, že se nedokáží moc rychle pohybovat, opět tohle je záruka, že to pohlavní rozmnožování u nich bude fungovat. Takže teď, když si budeme povídat o pohlaví a o věcech genetika versus pohlaví, tak si budeme povídat v podstatě o gonochoristech, to znamená o organismech, který mají oddělené samčí a samičí pohlaví. A musíme si ukázat, jak to příroda udělala, že u toho druhu budou existovat samečci a budou existovat samičky. Takže co se týká a budeme si to ukazovat na takových těch notoricky známých příkladech, to znamená savci a ptáci. Nebudeme zavíhat do takových všelijakých specialit, které samozřejmě v přírodě taky jsou, ale budeme brát tak, jak to udělala příroda, ptáci a savci a ukážeme si, jaký jsou způsoby takzvané determinace pohlaví. To slovíčko determinace česky znamená určení. To znamená, jak de facto, a když to budeme ukazovat na nás, jak jsme se od zygoty dostali až k dospělému člověku, který je buď to mužem nebo ženou. Takže to je ta determinace pohlaví. Ta determinace probíhá na několika úrovních. Neznamená to, že někde by bylo pohlaví určeno pomocí chromozomů, jinde pomocí nějakých hormonů a genů a jinde pouze psychosociálně. V naprosté většině případů každý jedinec, který je gonochorista, si během svého života, během své existence projde všema tady těma třema etapama, který tady jsou. Takže chromozomový vysvětlíme si, už taky navážeme na cytogenetiku, genotypový taky a psychosociální. Zase teď jsme v době, kdy se hovoří, kolik existuje různých pohlaví u lidí a tak dále. A to psychosociální, abyste se dostali jenom k tomuhle poslednímu bodu, o kterém já tu skoro vůbec povídat nebudu, tak to psychosociální je vlastně taková ta situace, kdy je důležité, aby to pohlaví si člověk nějakým způsobem uvědomil, nebo i živočich uvědomil a náležitým způsobem se podle toho pohlaví choval. Víte, že to nefunguje vždycky, že prostě jsou lidi, kteří se necítí v těle, který jim jaksi vytvořila biologie, ale jaksi jejich psychika prostě někde jinde a tvrdí, že neodpovídají tomu pohlaví tak, jak příroda to u nich
nich vytvořila. A to je ona situace transgender a tak dále, kdy ty lidi prostě, nebo asi i živočichové, se chovají trochu jinak, než je vytvořený jejich tělo. Takže začneme úplně od začátku. Takže chromozomové určení pohlaví. To, že tady je namalovaný lev a lbice, to neznamená, že by se to týkalo jenom savců, ale to je jenom proto, abyste si udělali představu, že budeme mluvit o organismech, který mají oddělenýho samce a samici a jsou to gonochoristi. Takže vezmeme to úplně od začátku. My jsme si tady povídali o rozmnožování člověka, že vznikne nějaký embryo, ale vezmeme to trošku historicky. Tady se objevili dva pánové, Američani, pan McClung a pan Wilson, jsme někdy v první třetině 20. století. A tady ty pánové zjistili, ne u obratlovců, ale jeden to zjistil u takové ploštice, kterou tady uvidíte, že existují rozdíly mezi pohlavím samčím a samičím na úrovni karyotypu. A teď se vrátím k cytogenetice. V cytogenetice jste si říkali, co to je karyotyp. Říkali jste si, že karyotyp jsou chromozomy, které se nacházejí v diploidní somatické bunce. A říkali jste si, že u člověka v rámci karyotypu můžeme rozeznat autozomy, kterých je 22 párů, to znamená 44, a jeden pár je pár takzvaných gonozomů neboli pohlavních chromozomů, který budou zodpovědní za pohlaví potomka. A to, že existují gonozomy a to, že existuje rozdíl v karyotypu mezi obecně samcem a samicí, objevili někdy na začátku 20. století, objevili tady ty dva pánové, pan McClung a pan Wilson. A takhle vypadá ta Anasa tristis, ta ploštice, u který to oni popsali. To je jenom, abyste věděli, že na takovéhle potvoře se zjistilo, že existují samčí a samičí pohlavní chromozomy. A teď si to ukážeme, jak to je. Takže já jsem říkal, že gonochoristi, to znamená jedinci nebo biologický druhy živočichů, kde je samec a samice, tak se nacházejí u naprosté většiny živočišných druhů. A bylo zjištěno, že existují živočišné druhy, já s vámi říkám obecně živočišné druhy, který mají rozdíl mezi samcí a samicí zajištěný tak, že samice mají dva gonozomy, které jsou tvarově naprosto stejné, a samci mají opět pár gonozomů, ale ten pár gonozomů se liší. Jeden z těch chromozomů je stejného tvaru, jako je gonozom u samic, a druhý z těch gonozomů bývá výrazně menší. Těm gonozomům, který se nacházejí u samice, se říká, že jsou to gonozomy X. Pozor, to X není žádný gen, není to gen X, ale je to celý jméno chromozomu. Celý chromozom se jmenuje X. Takže samice má dva gonozomy X a sameček má jeden gonozom X a jeden gonozom Y. Takovýhle rozdíl mezi samcem a samicí byl poprvé objeven u té modelové octomilky a octomilka se latinsky jmenuje Drosophila. Proto se říká, že takovýhle rozdíl mezi gonozomy, samcem a samicí je takzvaný chromozomový typ pohlaví neboli chromozomové určení pohlaví typu Drosophila. Takže sameček Drosophily má gonozomy XY, samička má gonozomy XX. Takovýmhle způsobem, kdy je takhle definovaný rozdíl mezi samcem a samicí, tak to platí 100% pro všechny savce, včetně člověka. To znamená, říká se také někdy, že to je takzvaný savčí typ determinace nebo savčí typ určení pohlaví. Takže buď to typ Drosophila, neboli typ savčí, je to jedno. A nachází se u všech savců, ale nikdy není takovýhle rozdíl u ptáků.
Takže u ptáků to takhle není mezi samičkama a samičkama. A u ostatních organismů, ať už jsou to různí členovci, ať už jsou to ptáci, plazy, obojživelníci, ryby, tak tam může být typ určení pohlaví drozofila, ale nemusí tam být typ určení pohlaví drozofila. A teď prosím vás, opět otázky na typ určení pohlaví jsou povídací otázky a opět neudělejte boty u té ústní části. Takže teď si to ukážeme u člověka, protože já obvykle se vás budu ptát na člověka, protože o člověku víte, že má 46 chromozomů v somatické buňce. Takže pokud to bude žena, tak bude mít 44 autozomů, to znamená, to jsou chromozomy, které vůbec nebo v této situaci nesouvisejí s pohlavím, a 2 gonozomy, a ty 2 gonozomy budou X a X. Takže v somatické buňce každé ženy je 22 párů autozomů, to znamená 22 párů znamená 44 autozomů a 1 pár pohlavních chromozomů neboli gonozomů, to znamená, to jsou ty 2 gonozomy X a X. Takže takhle to vypadá jakýkoliv tělní buňce ženy neboli samice savců. Co se týká muže, tak muž má opět v somatické buňce 46 chromozomů. Opět tam bude mít 44 autozomů a 2 gonozomy. Ale ty 2 gonozomy jsou X a Y. Přičemž ten Xový chromozom u chlapa vypadá stejně jako Xový chromozom u ženy, akorát žena ho má v 2 kopiích a místo toho druhého Xového chromozomu u muže je tvarově výrazně menší gonozom, kterýmu se říká gonozom Y. Takže Y zase není gen, ale je to jméno celého chromozomu. Takže ještě jednou, v somatické buňce, bez ohledu na to, jestli to je chlap nebo ženská, jsou vždycky 2 gonozomy, buď XX nebo XY. Nejčastější blbost, co řekne študák u zkoušky, že gonozomy jsou pohlavní chromozomy a proto jsou jenom v pohlavních buňkách. To není pravda. V pohlavních buňkách budou taky, ale gonozomy jsou ve všech buňkách, v somatických buňkách a v somatických buňkách ty gonozomy jsou vždycky ve dvojicích. Tak a teď ukážeme si, já ukážu teď jenom na závěr, jenom abyste si udělali představu, jak to vypadá s těmi gonozomy. Já tady rychle procvakám a příště se k tomu vrátíme. Jak to vypadá s gametama? Já to pořád ukážu tady ukážu to u té samice. Samice samozřejmě má gonozomy v gametách, ale v gametách ty gonozomy nemá nikdy po páru, protože obecně v gametách je poloviční počet chromozomů. To znamená, v každý zdravý gametě u člověka je 23 chromozomů a z těch 23 chromozomů žena tam má vždycky v každém vajíčku pouze Xový chromozom. Takže pozor, tuhletu blbost neřekněte u ústní části zkoušky, že gonozomy se nacházejí v gametách. Ano, v gametách jsou po jednom kusu, ale gonozomy jsou v somatických buňkách, vždycky po párech a právě podle somatických buněk a podle gonozomů jsme schopni určit, jestli ten jedinec je samec nebo samice. Takže prosím vás, já budu pokračovat příště tady tím. Vám držím palce a doopravdy zamakejte u toho prvního motivačního testu, ať tam naženete co nejvíc bodů, protože obvykle ten první motivační test dopadá líp, to znamená, dá se tam nahnat víc bodů než v tom druhém. Ale to vám říkali kolegové, takže tím se loučím a uvidíme se za týden.